Děkuji za otázku, protože přesně teďka se pobavíme o tom, co je, jak se dá ten možná version používat s nějakýma helprama, aby to šlo jednodušeji. Tak jo, děkuju, tak teď si teda ukážeme, jakoby, jak to je mimo tu akademickou debatu a jak to vlastně můžete ten virtual env opravdu používat. Tak to byl ten dotaz, mně se to zdá složitý, tak teď vám řeknu, jak to třeba nemusí být vůbec složitý. Nainstaluje to, takhle je to klasický balíček a co vám nainstaluje? Do systému doporučuji nainstalovat opravdu do jako pod rootem, aby to měli všichni k dispozici ten tím pipem a pak každý vlastně user, kdo to chce používat, tak si sourcne tohle podle dokumentace, jo, co jsem si nevymyslel, nebo to dáte někam globálně. No, co to vlastně dělá? Všechny ty virtual envy, které tam máte a které vlastně si vy typicky můžete nainstalovat do různých adresářů, tak pokud budete souhlasit, že budou všechny pod jedním adresářem, který je v tomhletom environment proměný, tak vám je bude spravovat ten virtual env wrapper. Potom teda, když tím teda budete souhlasit, můžete si ji nastavit sami, anebo to necháte na defaultu, vytvoříte tímhle tím příkazem virtual env a v té chvíli už můžete jet. Jo, to vlastně se ani nezajímáte, kde to je, prostě napíšete to, něco se tam stane a prd a jedete. Pokud vlastně zase rno virtual env, když prostě jste skončení s tím a nechcete to dál používat, smažete všechny balíky, co jste dovnitř nainstalovali, prostě úplně všechno, jo, zamete to za váma. Pak je tady, co jsem objevil, co možná nevíte, ty, co to používají pravidelně, dá se vytvořit temporární virtual env, který zmizí, když ho deaktivujete. Jo, to je třeba dobrý, když si chcete něco vyloženě zkusit a nechcete si to nainstalovat do systému. Tak. Jak se to používá? Vlastně ten základ je, vy si to nainstalujete a typicky, když vlastně každý den pracujete na těch projektech, tak tam to zapomenete, že se to jmenuje nějaký make virtual env. A co vlastně používáte pořád, je příklad work on. Jo, to je vlastně úplně to gro toho. Vy, když nevíte, teď tam vlastně, jak se tam jmenují vůbec, má to normálně, vlastně všechny ty příkazy mají help, a mají doplňování ve shell, v C-shell to funguje. Napíšete jméno toho environmentu, ono se to do toho přepne a jedete. Pak vlastně, když chcete pracovat jinde, tak bez toho, abyste se s toho nějak někam jinam, napíšete něco jiného, zase se to přepne. Když nechcete pracovat v žádném environmentu, chcete to globálním, napíšete deactivate. Jo, to je vlastně celý. Takže vlastně jediný, co si vlastně pamatuju já, je ten work on. Jo, nic víc. Prostě je to opravdu jednoduchoučký. Potom to má nějaké další věci, navíc to možná zase nevíte, co to používáte každý den, jsou tam jako nějaký koncept projektu, takže máte tam nějaký ten virtual env home, ten adresář, kde jsou ty virtual envy instalované. Pak zároveň s tím můžete mít ke každému přiřazený takzvaný projekt, to je takový ten root toho vašeho projektu, kde vlastně vy zrovna jste. No a s tím souvisí to, že vy víte, kde ten adresář je, typicky v té adresáře máte zdrojáky, který komitujete, ve kterém typicky jste, provádíte příkazy, děláte všechno. Vytvoříte ho takhle, nebo když vytváříte virtual end, tak ho tam specifikujete jako jméno a on se vytvoří vlastně typicky v tomhletom boomu. Jo, je to ku podivu docela užitečný. Tady to vytvoří už do existujícího projektu. Co dělá ten projekt? Ten projekt je jenom adresář, v podstatě zapamatovatelný a projekt je v podstatě jenom cesta. A čemu má, proč to používat? Protože vlastně ty, když aktivuješ ten virtual end, tak ono se to do něj přepne. A je to taková jako zkrátka zajímavá, a vlastně s tím můžeš pracovat potom v dalších skriptech, protože on to nastaví nějakou jinou proměnou, kterou si teď nepamatuju. Jo? No, dotaz? Ano? Co mi to... Tam jsem zvolil, povídej. Co mi to přinese oproti normální virtual envu?
to, co si teď popsal, mi přijde mnohem zvětší. Ten virtual wrapper? Jo, mě přijde mnohem zvětší. To je jenom sada příkazů, který s tím pracuje, no, to je právě. Jen doplněk k tomu. Okay, ale je to jakovej convenience, jasně. Jakovej protože abstrakce a já to vždycky instaluju spolu. Jo, to... Tak jak to používám já teď, je pro mě no. Třeba tohle zbytečný jako... Dobře, kde máš ty adresáře? Další to. V každém projektu, který používám, mám nějaký terminologický bar adresář, jo? No. Kdybych kopiloval Cčko, tak tam mám taky, jako mám ty nějaký věci, které jsou v Gitu, mám tam ten border, který je ignoru, mám to ve všech projektech, mám to zkompilovaný JavaScript, ty věci, tak to mám ten virtual. No. Takže já mám co projekt, to mám ten bar adresář, vypiluje virtual, JavaScripty, já nevím, CSS zkompilovaný z lesu, takové věci z CSSu. Tak, já si myslím, že to. Takže jakoby já mám ten virtual end vždycky u toho projektu, takže mě tohle by mi třeba zkomplikovalo. Já mám to tady vždycky ten scénář jinak. Já mám prostě adresář, kde mám zdrojáky. Aha. A mám prostě, a pak mě vůbec nezajímá, jestli ten Python je vlastně izolovaný nebo ne. To jako já nechci ani vědět. Jako já bych klidně mohl věřit globálně, kdyby se mi nějak nekolidovaly ty verze. Ale když budu používat virtual end, tak budu mít jistotu, že v tom projektu, kterým to projekty jsem, tak ty verze mi zůstanou lokální tomu projektu. Takže na to tě mě jakoby absolutně nezajímá, jestli je někdy nějaký virtual end. Já potom, mám ale ne, vždycky je to jednak jedný ta vazba. Já mám třeba x virtual endů, který používám v y projektech. Okay. A teď jak to udělám? Jo, to je skvělý argument. Já to mám právě takový jedný, takže proto mi to nedávalo smysl, ale máš rejtí. I tak je to jednodušší, protože ale musí to člověk hledat tu cestu a prostě má to všechno jedno. Ty vlastně tím, že si dopíšeš ten work-on, jo, tak ty vlastně víš, jo, jak jsem to nějak jmenoval. Je to stejný jako jméno projektu? Já nevím, work-on tam jedeš, jo, nebo je tam příkaz. Je to vlastně stará jenom příkazů, který zapouzdrujou ten virtual end v ty příkazy, které byly možná maličko složitější pro někoho. Prosím. Tak. Jak si vidím ten virtual end, no. ten daný virtual end, tak se mi současný adresář změní na ten projektový. Je to i obráceně? Je tam nějaký hůř, když je do toho adresáře? Ne, není. To už se musí zase v tom samém asi shellu, ve shellu ani nejde, ale v tom shellu předpokládám, to zase jde. Ale že jsi říkal, že máš X projektu, ale že tam nás moc zahrnuje. Že máš X dvoje Y projektu, ale pokud ke každému work projektu je 0 až 1, teda ke každému workonu je 0 až 1 projekt, tak to mě zajímalo, jak máš teda... No to já nepoužívám ty projekty. Ne, to je taková věc, jenom když máš... Jenom ty virtual endy nepoužívám ty projekty. To protože máš X virtual endů 0 projektu. Jo. Okay. Tohle to je jenom taková berlička jako, technové. Projekty jako Git repozitáře, nad kterýma pracuju, jako zdrojáky, který chci editovat, kvůli kterým použiju. Okay, tak to by mě znamená zajímalo, k čemu je ten projekt. No to je právě, když máš tu vazbu jednak u jedný. Ale nechceš to mít jako já v tom projektu, ale chceš to mít v jednom složce, jak to máš ty. No. Ale tak jako když to máš v tom Gitu, tak to buď musíš nějak ignorovat, nebo musíš to nějak řešit, ono je často příjemnější mít tady Git repošky a úplně jinde klidně v tečka local nebo kde mít ty virtualy a oni tě vlastně nezajímají ty soubory z toho virtualu, ty tam vlastně nikdy nechceš jako možná chceš vlíct, když se hrabeš těch zvrácích, ale to tě nezajímá vlastně ty virtualy. Co typicky tě zajímá, co máš nainstalovaný, jaký verze máš nainstalovaný, ale nezajímá tě, kde je máš, to je ti k ničemu. Tak to je právě na to. A ono je to jakoby i trošičku o tom, že ten workon tím, že je to nezávislý na té cestě, kde zrovna seš, na rozdíl od toho sourceu, kdy uděláš, když aktivuješ ten virtual a musíš hledat celou tu cestu k tomu bin activate, tak je to trošičku jakoby oprus, jo? A ty typicky ani nemusíš, kdy to máš na cestě, jsi v tom Gitu, jo? Ty v jednom shellu máš prostě otevřený ten editor a úplně si pustíš druhý shell, který sedí v homeu a ty řekneš jenom workon, my project, já nevím, manage run server. A tu chvíli tě vůbec nezajímá, že se to válí někde, že se musíš přepínat někam, že něco sourcuješ, kde zrovna ty virtualy od té relativní cesty jsou. To si jenom napíšeš workon moje sajta, ale že to vůbec nezajímá. To je jako příjemný. V tom preaktivitě se nastaví ten projekt, jo? Vlastně to workon jediný vlastně, co dělá, že ví adresář, kde žijou všechny ty tvoje virtualy a udělá source, ten známý adresář, jméno toho virtualu bin activate. On jenom vlastně spravuje jeden centrální adresář, spravuje virtualma. Nic to jako mi nedělá, ale je to příjemný, že on tě donutí mít ty virtualmy někde stranou. A vlastně tebe nezajímají, proč by tě někde mělo zajímat adresář, kde jsou virtualmy, jako když negrepuješ cizí zdrojáky, jak je to vlastně typicky fuch. Tak tam je jakoby. No já jsem jenom chtěl říct, že jako virtual and wrapper je poměrně úžasný v tom, že ušetří jednu řádku v Git.
No, to taky, no. No. Tak. Dobře, on. No. Ještě jeden příklad z praktického použití, no, třeba ty projekty se dají použít, když máš nějaký fakt speciální virtuál. A pak mám virtuál Andy Django 1.4, Django 1.5. Když potřebuji rychle Django, tak se přepne do projektu Django 1.4 a pracuji dál. A mám ho jednou, nepotřebuji mít 20krát vždycky, když vytvořím novou instanci Django, že si chci něco vyzkoušet. Ještě úplně, no, jak tady Jakub mluvil o tom, že ve svých projektech má to setup high, vždycky dělá setup high develop, i když to jsou prostě jenom tři řádky toho setup high. Virtual wrapper má takovou, možná trošičku prasárnu, ale má add to virtual. To tam bude, no. Takže když máte projekty, které prostě nemají žádný setup high, kde se dá dělat setup high develop, které prostě jsou jenom někde, se tam válí nějaký Python script, tak vy tam do toho vlezete a řeknete add to virtual, tenhle ten adresář. A on je v tu chvíli importovatelný, on se tam magicky hodí v tom... Je na Python path, takže on je v tu chvíli importovatelný i něco, co nemá setupy, i něco, co jen tak si tam žije a vy se to do toho můžete přidat i nějakou... Není to pěkný, ale dá se tam udělat i taková trošičku jako prasárna. Jo, jako pár užitečných helpů ještě navíc. Je to jen takový help příjdu, on vlastně vytvoří pth v tom site packages. Takže vy vlastně, takže se vám ten adresář dostane na Python path a může to dál používat. Ale zase pořád to, ten include, ten Python path je lokální tomu virtual endbook, který zrovna je aktuální teda. Jo, takže to je taková výhoda, má to nějaký CD, vlastně můžete si přepínat, kdybyste náhodou chtěli do toho virtual endbook a opravdu tam vidět, kde jste, co tam je za bordel, tak jsou tam nějaký zkratky definované zpátky do toho projektu, zpátky do site packages, že jste viděli, co je nainstalovaný. Já říkám, pokud chcete opravdu ten virtual používat, minimálně doporučuji se na to aspoň podívat, protože vám to umožní spravovat ty projekty. Jak my osobně máme na serverech, ten wrapper nemáme, máme tam jenom ty virtual envy, protože ty zase žijou tam, kde to prostě, kde to má větší smysl na serveru. Podle mě tohle má největší smysl u vás na notebooku lokálně. Developuju, zkouším si věci, zkusím si nějakou další kravinu chvilku, den, dva, a to smažu a ten systém nemusím reinstalovat, jo, nebo nemusím virtual machine. Vlastně v podstatě, co bych řekl, oproti tomu dokru. Možná to má nějaký jakoby nevýhody, jakoby tý izolace, ale je to fakt rychlý. Ten dokr vám prostě bude trvat minimálně minuty, než to jako uděláte, jo. Když si chci něco zkusit, mám tady někde nějaký nový balík, jako někdo mi něco řekl, chci si zkusit prostě pár věcí, půl hodiny na tom dělat, tak než ten dokr nasartujete, tak to máte odzkoušený a i smazaný. Takže prostě pro mě to je, tohle je vlastně to hlavní, proč používám ten wrapper. No, máte nějaké tyhle ty věci, co tam vlastně, co bych ještě možná řekl, ten site packages, to, co říkal tady Kubí, tyhle ty optiony, oni, když tam máte ty optiony v tom make virtual end, tak jsou ty, tam můžete použít mimo toho, ty tam jsou vlastní tomuhle wrapperu, tak tam můžete normálně prodat ty, co jsou u toho klasického, jenom toho virtual endu, no. Takže tam můžete říct, jestli tam budete vidět ty systémové balíky nebo ne. A co se mi nejvíc líbí, je tohle, že si to můžete jako přepnout. Teď to uvidět, teď nejsou uvidět. Jo, že... No, to je tady vlastně všech svítí, necvítí. Takže v podstatě, to jsem jenom vám chtěl říct, že ten wrapper, mrkněte se na to, usnadní vám tu práci, tak pojde, ještě to tak, no, nebo to poznámka. Ještě tam zajímavá věc, pre-install a pre-activate. Jo, tak dobře, to jsem nechtěl říkat, ale dobře, to já taky používám, teda máte to vlastně spíš vlastnost virtual endu jako takovýho, oni mají takový, pokud aktivujete, nějaký virtual end, tak vy si můžete specifikovat skript pro každý zvlášť, teda, který se provede, když to aktivujete, to znamená, když zavoláte activate, nebo když zavoláte ten work on. A já třeba, jak to používám, tak teď máme pár Django projektů a já tam mám skripty, které mi pustí u nějakého projektu, mi pustí prostě Postgres, ten cluster pustí mi Redis a Elasticsearch, prostě když není puštěný. Takže já vlastně napíšu work on a ono se mi všechno pustí k tomu, abych minimálně mohl pustit testy. Takže já si tak, nebo vám to jinak nastavím to prostředí. Jo. Vy byste si vlastně mohli to, co dělá s tím projektovým adresářem. Vy byste si, já jsem to tak dřív měl, já jsem to měl rovnou v tomhle tom Activate scriptu, no.
Samozřejmě pokud vás to zajímá a chcete vyšet rychlosti, tak pokud napíšete deactivate nebo vrchol na jinom, tak můžete zase použít ten deaktivační skript. Django 7 module export. Django 7 module tam taky dávám, no. Do toho jakoby export. Jako, jak už tady někdo řekl, Petr, vlastně, na ty Django projekty to je možná ještě užitečnější než jinde. Protože těch závislostí bývá hodně jako ty apky a prostě je to na to. Tak další dotaz ještě. No. Já nevím, jestli teda ten Virulent nebo ten Premier, ale při instalu se dají taky vynutit nějaké akce. To je preinstal. Všechno jsou to vlastnosti Virtualenum repro, tady skriptíky prostě. Jo, předtím vlastně může definovat skripty zase v tom Já pak něco takový ukážu, jak to vypadá. Hezky, no. Takže předtím tady si můžeš tady na to vlastně hook, na tohleto, na ten remove si můžeš dávat jako hooky zase další, no. To se má stát, když on za provede líp, no. A tady se ještě malá kouzáza, ale... Takže prostě... Pojďme na to! Vrátka, nebojte se do čeho. Já to volám Jirkovi, že jsem mu tak uříct, aniž by...